Zdravím tady Trot, vítám vás u 10. dílu naší procházky Menhirovým lesem. Minule jsme se trošku nalevlili, trochu naekvipovali a teďko se půjdeme podívat samozřejmě do další mise, ale ještě předtím nás tady čeká další výzva, Trial of Lightning, což si už úplně přesně nepamatuju, jak vypadá. Každopádně za to dostaneme zdarma jeden gem a to se rozhodně vyplatí. Akorát doufám, že se tady nezasekám. Protože to by bylo velice, velice trapné. Tak jo. A sakra, podívejte se na atmosféru tady. Jo, úplně cítím, jak se mi ježí vlasy. Nemůžu se na to ani přímo dívat, jak je to jasné. Jak se přesto dostaneme? Tahle ta socha, něco s nima je. Mistr Bubak, odvážně? Tak jo. Rychlý teď, hotový brzo. Bring me these, přines mi tohle sto. Wonderful treasure. Dispel bombs. Jo, aha. Máme 3 bomby a on chce, abychom jich přinesli více. Co to dělá? Dispeluje to magical field. Fajn. Takže, tak... Jo, tady dostaneme bombu, tady dostaneme, že nám zdabluje, co máme. Tohle to podle dispelnutých světel nám dává bomby. Už nám tady tohle. Teď... Dej nám bomby 4, mám jich 6. A ty... Máme jich 8. Což bych řekl, že je málo. A už tady byla jenom ta jedna možnost, že nám to dá jednu bombu a k němu bychom se dostali... za strašnou cenu, takže tohle to musíme vyhodit do vzduchu každopádně. Řekněme, že nechci nic. Tohle vyhodíme do vzduchu. Tak. Dispelni všechny světla kolem. To máme 3 další. Mám jednu. 5 total, budu jich mít 6, jenomže potom potřebuju jednu a budu mít zase 5 a 10. Na těch bomb potřebuju 12. Tak to uděláme. Tohle vyhodíme do vzduchu, jsme na nule, ale teď mi dej prosím tě 6 bomb. Ty mi je zdabluj, OK. Tohle nebylo zase tak těžké. Tohle to nebylo zase tak těžké, to máme v kupě. Můžete projít. Proč jsem neskusil ty bomby tady na tyhle ty světilka? Ale hádám, že by to asi úplně nefungovalo, co? No nic. Dostali jsme jeden gen, ten hnedka někam vrazíme. Já vím, že jsem ho chtěl někam dát, kam já jsem ho chtěl dát. Takže Pepa, Kanter na Dodge, to by nemuselo být špatné. Tady máme Purify, Mr. Bubák, ten je nabufovaný jako blázen, ten asi jako úplně nepotřebuje další buffy. Samozřejmě potřebuje, ale zatím ne.
Tak si zvedneme počet shurikenů na zabíjení lehkých cílů. To by nemuselo být úplně špatné, krozbu mám vylepšený. OK, trošku vylepšíme Mochizuki, protože ve většině fightů byla tak jako trošku useless. Nebo ne useless, a nedávala dost damage. Tak, máme tady toto a máme tady Sanctuary. Necromancer. Za 3 coiny. Please help your village. Nebo za tři odměny. Nebo můžeme jít do Sanctuary za 5. Hele, dneska... Buď uděláme Savatini, anebo uděláme to i toto. Pokud to bude muset opakovat, no tak po těžkoště. Battle of Sanctuary. Bitva o svatyni anebo nekromanta. Dáme si Battle of Sanctuary. Jdem s tím pohnout. Subject, worried, obavy. Vardene, jsi tady? Máme hluboké obavy z toho, že jsme o tobě dny neslyšeli. Gin mi řekl, že ty a Xena jste šli někde do háje a bojí se, že byste mohli být chycení. Prosím tě, podej zprávu do svatyně tak rychle, as soon as possible, tak rychle, jak jen to bude možné. Tak jo, jdeme play. Jasně. Je to tragédie, Gine. Kdo ví, jestli jsou vůbec naživu? Nemůžeme s tím počítat. Možná... Je to tak dobře, že Arcidruid tady není. A nevidí, co se jakoby stalo jeho dceři. Nemyslíš si, že bychom je měli zachránit? Ale ne, my nejsme bojovníci, možná rangeri. Ti by mohli pomoct. Ale... Ju! Pepa se s tím nemaže? Jdu ukončit tvůj mizerný život. Pepo, cože? Vy jste všichni tady a naživu, jak to? Tamhle ten zatracený... Son of the bitch, to nebudu překládat, nás jakoby zradil, nebo prostě za to může. Je s ním něco špatně, Vartané. Uklidni se, Gine. Jsem si jistý, že se to nějak vysvětlí. Tohle není Gin, Vartané, it's Rovlen behind the mask, je to Rovlen za maskou. Ne. Vartané, oni lžou. Já nevím, co s nima... Kouzelnice udělala, ale snaží se zničit naše tradice, nebo poskvrnit naše tradice. Poslal nás na sebevraženou misi a potom nechal nebo velel rytířům, aby nás zajali. Jasně, jakože tohle to vyřešíme snadno, řekni mu, ať si sundá masku. Máska je jakoby tajemství, no, něco takového. Nemůžu. Vartane, nenech sebou manipulovat. Nevěř jejich lžím. Pokud tuhle tu masku sundáme, co se stane s našimi... Secret je tajemství, ale já bych řekl spíš tradice. A nemůžu. Je to Rovlan. Vartane, byl to Rovlan celou dobu. On vedl, jakoby řídil, nebo jo, přivedl rudé kněze tady, zmasakroval kruh. Tohle je neuvěřitelné. Co se tady děje? Chcete mluvit o vraždách a... Já nevím, co je Insanity. Zeptejte se Vardena o těch mrtvých tělech, které jsme našli, nebo které našli. Všechny ty známé tváře. Co si, jak... Nechceš o tom říct svým přátelům?
Jasně, s tím, tohle s tím nesouvisí. A ty, mistře bubáků. Co do pekla jsi? Kdo z nás se oblíká jako rudý kněz? Proč bychom ti měli věřit? Jo, nikoho jsem nikdy nezavedl do žádné pasti nebo přepadení. A Nuala vzala kouzelnici a něco se stalo a má kompletně jinou osobnost. Jste si jistí, že není? Jasně, není jakoby špion. Nech ji na pokoji. A konečně Xena. Málem bychom na ní zapomněli. Tátova malá holčička. Malá, dokonalá prostě slečna. Jo. No prostě strašně blbá a tak dále. Rovlané, to je dost. Varta, ne. Neviděl jsem to předtím, ale teď už to vidím. Co se to s tebou stalo? No co to s tebou je? Všichni ti mrtví, proč? Proč to všechno děláš? Na neštěstí? Jo, prostě. Už je tady zase zpátky náš starý známý Medaj. Zlatíčko, ty mě potřebuješ. Kdo jiný by ti rozuměl? Kdo jiný? Zmlkni. Bránila jsem tě, omlouvala jsem tě a milovala jsem tě. Takového lepkouna? Už ne víc. To tady to skončí. Ale myslíš si, že jsem sem přišel nepřipraven? Jako kdybych neměl jednotky pod mojí kontrolou nebo pod mým velením. No prostě vás tady všechny zabijem a máš pravdu, Xeno, tady to všechno skončí. OK, to není zas tak špatné. Nevím, jestli nám druhý budou schopni pomoct. Moment. Ritual of Banishing. Complete in 6 rounds. Protect druid, takže máme chránit druidy 6 kol. Aha, jo. Takže máme chránit druidy. Máme chránit druidy 6 kol. A když dva druidy zemřou, tak jsme prohráli. A když zemře kdokoliv, tak nedostaneme bonusové objectives. OK. Fajn, tady druid, ale to není dobré. Bych tě akorát pošup, já se na nemůžu hýbat, aha. Jdou tady lightning, 5 damage mu to dá, jo. Jste si jistí, že mu chcete dát 5 damage? No, mohl bych se s mistrem Bubákem teleportovat. Počkat. Pěkně jedno po druhém. Impy my nezabijeme, ještě tady je Medaj. Dokážu zabít tohohle zmetka? No to nevím, počkej. Patrně, tak, moment. Chce to 100%. Jo, nám to, on tady stojí tak blbě, že... Tady stojí tak blbě, že to asi těžko něco s tím uděláme. Moment. Takže. Já nevím, mně se to vůbec nelíbí. Můžu nechat dát 5 damage druidovi tady tomu. On to přežije zatím. Takže mistr Bubák. Tady musíme odskočit. Největší problém jsou ti impové. Jako ne, oni nejsou největší problém. Největší problém je, že tady vůbec jsou.
Tak jo, jak to uděláme? No potřebujeme zabít tyhle blbce, protože oni něco vyvolají 100%. Takže potřebuju dát... Oni má kolik života? A ty 100% dáváš střelbu. Na něj. A na něj. Tak, poisons. Fajn. Můžeš střílet ještě jednou, ale to není důležité. Mr. Bubák se teleportuje tady s tímhle chlapem. A možná bychom nejdřív se měli dostat pryč s Pepou. Dám si doč. Půjdu pryč s Pepou. Tak. Jo. Jo, dobrý, ale teď moment. Možná bychom chtěli toho medaje nějak zaměstnat. Tak. Dokud má ten šílený bonus, tak mu dáme prostě obrovskou ťavku. Výborně. Tak. Teď tebou se musíme pohnout. Tak to. Začneme vás zpracovávat trošku. Jaký to má dosah? A, výborně, výborně. Takže, když půjdeš sem, můžeš po všech? Ne, nemůžeš. Takže, on do move. Hoď si jeden skok tady. S těma dohodíš fakt daleko. Takže tady, tady a medá je zabít. Nebo teda, jako dát mu za tři. Ten docela jede chlapec. Trošku se uhni. Mr. Bubák se přeportí. Tím pádem umře tady tenhle chlap. A ještě možná zpět. Jo, my vlastně stejně nemůžeme. Co dělat k tomu? Aha, máme tady léčení a tak, dobré. Medaile stejně nezabiju. Tady ty umřeš na blesk. No. Medaile nezabiju. Tohle nemůžu. Jo, můžeme, jasně, medaile jdeme zapálit. Medaile zapálíme, protože on bude hořet. Hoř prej, víte, ale teď mi, jo, tady máme chlapíka. Počkej, tohle musíme zapálit. Jo, dáme si buff. Jdeme o jedna. Tak, je mrtvej. My si tady dáme dodge. Takže proč ne? Ten schytá, teď je otázka, jestli ti blesky jdou první. Já si myslím, že by měli, ne? End turn. Jo. Blesky jdou první, tady jsme dostali action navíc. Pokud mi nepůjde potom druidovi, ale já bych ho možná mohl oživit, že? Protect. Dobrý, ale to si dal jenom dva armor a ještě, on jde ještě, že bude vyvolávat, to ne. Kruci! Just nemáme problém. No jako máme problém. Máme problém, ale ten vyřešíme. Tak, jedna dole. Jo, jenže jak já zabiju tady toho blbce teďko. Musíme pomlátit ty vosy, jinak nás rozsekají, tak moment. Shuriken. A tady, jo, tady s tímhle s tím se musím prohodit. Protože jinak jsme v háji. A moment. Shuriken. Vosa, vosa.
ještě chvilku počkám. Ještě nemůžu, takže musíme jít sem. Teď se můžeme prohodit. Tak, dáme si fokus. A jo, to je imunní na fire. Takže vosa. Tak. Jo, ty teďko dostaneš šupu od něho. Tak ještě se nehybej. Si hodíš shuriken do tohodle. Sakra, on umře tady tenhle blbec. Já doufám, že půjde oživit. Aha, teďko nemám, já nemám dost damage. Tak. Sakra. Jsem hodil blbě, undo move. Dokážeš ho zabít? Nedokážeš. On to přežil, sakra. No nic, necháme si dát ten damage. Necháme si dát 4 damage, to je v pohodě. Mohl bych ho vylečit, ale to by mě ho stejně zabil. Takže já sejmu tebe a sejmu tady tebe. Sakra! Medaillon to přežil. To je blbec. Takže znova. Jestli to ten medaj přežije, tak já nemám nejmenší zájem ho likvidovat. Tak počkat. Zabijeme dvě vosy. Tak. Tady zabijeme... tři vosy. Ale máme teďko akce navíc, tak pozor. Tak. Ne, že to ne, ne, to ne, to nevychází. To nevychází úplně, on. Kdybychom si vzali tři akce.
Počkat, já to tady musím nějak vymyslet, jak to tady vymyslím, tady to je... Mra je zatím nechcem zabíjet. Potřebujeme zlikvidovat všechno tady kolem. Nejhorší jsou ty blesky, proč ty blesky míří na naše kámoše, kteří jsou ještě navíc zranění do prčic. To není úplně košer, jako to se mi vůbec nelíbí. Jdeme pryč. Kdybych měl push, tak to půjde. Že nemám. Tak. No co bude dál, to se uvidí. Potřebujeme fokus a potřebujeme tady zabít. Tady je další action point. Tak ten si nechám. Každopádně jeden potřebuju vzít. Tam si nechám tenhle amulet, já nevím, že to nezničí. Tak. Hypsni sem. Máš action point. A vyleč tady toho, on to potom přežije totiž. Tak jo. Nikdo nestojí tak, jak by jako, abych cípnul. Tady máme jeden ten, Meda je zraněný. To, že ho zabijeme, on se ne, on jako nechcípne, to je trošku nemilé. Au, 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 au. To bolí. Fire, ne, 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 ne. Dobrý. Dobrý, sakra. Ale teď je to v pohodě, protože teďko no, my můžeme léčit. Takže tady nemůžeme projít. Tak moment. Tak, tady se potřebujeme prohodit. Tady se potřebujeme prohodit s tebou. Tak. Jak to tady udělám? Tady tenhle druid umře. Já ho potřebuji vylečit. Někým. Ty nedáváš zase takový damage. Tak ho prosím tě vyleč. Hoď regeneraci tady na tohle z toho druida. Tak. Jdem ho zabít. Tak, výborně. Teď je tady Pepa. Což není dobré, protože Pepa... A sakra. Pepa je v tom blesku. Dobré, ale máme doč. Akorát uhnem. Tak, tento přežije, ten má regeneraci. Ty si tady zaběhni pro krystál. Aspoň přežiješ nějakou ještě tu ťavku. A teď mi tady tohle z toho medaje třeba zabít. Když tady hodím, a když půjdu sem a hodím tady fire, tak je to možná zbytečně overkill, ale není. Tak.
Zapnem si execute a dostaneme akci navíc. Tak, a super, on je v tom blesku. Mete leskům bleskům, hned tam naběhni. Musíme mu dávat dobrý cíl, takže blesk dává 5. Když dám power attack, tak bych ti měl dát... ...5 a 5 ti dá blesk. Ještě někdo se potřebuje to? Tak, pojď sem. Jak jsme na tom? Jako jsme na tom dobře, ještě 4 kola tady musíme šaškovat. Nějaké schopnosti máme, medaje zabijeme po třetí. Teď je otázka, jestli když umře... Au, polevo, jak kopláře. Je otázka, jestli když umře, tak... Ale ne, zase tady tihle dva, jo. Dobrý, nic nedělá. No, ty musíš jít sem. A musíš ho vylečit. Protože jinak ten blbec umře. Tak, ty pojď tady. Dobrý. Tak, ten to přežije. Dobrý. Tady s tebou se musíme vyměnit, ale nejdřív. Zabijeme pana medaje. Kdyby se objevil v nějakém blesku, bylo by to pecka. Tak ne. Vyměníme se tady s panem druidem. A jdeme dělat panu medajovi návnadu, protože máme štít. Tak. Druid, Pepa, ty jdeš možná... Tak to... Máš taky plno života, takže pojď sem. No. Tento přežije zase úplně těsně. Ten je úplně mrtvý, ten se regeneruje. Nějak mi dochází fritahy, ale to vůbec nevadí. To vůbec neva. Co ten? Ještě 3 tahy. Au. Kdyby ty blesky aspoň neprali furt do stejného místa, třeba tenhle ten nebyl... Protek. Dobrý, protek jde ještě v klidu. Aha, teď tady bude hromada minionů, ale to bychom měli zlo... Alež, sakra! No nevím úplně, ten... Dobré, tady s tím nebudeme hýbat. Sakra, sakra, sakra. Tenhle je mrtvý. Pokud s tím nic neuděláme. Já ho můžu naportit sem. Asi konec, protože já tady s tím nic neudělám. Tady tohle z toho pěkný hnus od nich. No. Start of each round. Tenhle ten to nepřežije, tomu musím dát nějaké léčení. Co když přežiju tohle 100 kolo?
Dobře, tebe nechám tady, ale co tady s tímhle? Tady tohle to já můžu fokusnout, aha. Hej, ale jak se to používá? Aha. To nemůžu fokusnout. No to nevadí, dolečíme tebe. Dáme si volej. Vylečíme tebe, protože ten, kdybys to nepřežil. OK, necháme si dát damage. Máme stejně jeden armor. Tak. Jo, ta všecko záleží na tom, pokud půjdou ty zatracené housenky. Musíme jim tady nabídnout nějaké falešné cíle. Jestli tato housenka půjde po něm, tak je ta celá veškerá snaha totálně v háji, jo. Musíme, jestli to restartne. Dobrý. Ne, ty blbče. OK. To bylo v pohodě, až do těch housenek. Nám zabili dva, takže jsme stejně failnuli. Jo ne, že zbývající. Tak jo, tak si to zkusíme dát znova. Tak. Tebe nemá moc smysl pokoušet se asi úplně jako zabíjet, co? Takže to uděláme úplně jinak. Výborně, hele, když ti blesky nejdou po druhý dech, tak je to naprosto super skvělá parádička. Bych potřeboval dostřelit tamhle, což se mi nepovede, aha. Aha. No tak moment, tak to uděláme jinak. Střelíme sem. Mr. Bubák bude nějak tady. Dá si fokus. A. Sakra, no tak nic. Tak znova. Mr. Bubák tam totiž nedostřelí. Blbec. Tak jo. Sem. Vůbec se nebudeme snažit zabít medaje. Jako ten tady sice stojí tak blbě, ale my s tím stejně uděláme houby. Jo, teď má dostřel na všechny. Takže fokus. Tím zabije tohodle a tohodle. Jo, ještě třetího, sorry. Tak, tam máme action point navíc, ale ten si tam nechám. Zatím. Tak, pan Bubák. Půjde tak nějak jako sem a teleportí se s tím druidem. Dáme ti dodge, ti můžeme dát vždycky. Mr. Bubák jde před. Ty jdeš tady, přeskočíš. Přeskoč, přelez, ale podlézej.
On je imunní na fire damage. Drobná chybička. Takže jsem si to pěkně zablokoval. No to je jedno, tak bitva má jeden shuriken. Ale tyhle s tím umřou, aspoň nám nepozraňujou druidy, jak posledně. Tak, teď nemáme žádného druida zraněného, což je super. Hádám, že tady nějaké to RNG budeme muset zapojit. Záleží všechno na těch zatracených blescích. Minion z ohmu, jasně, velký summon. Hromada vos není zas takový problém. Kolik jich tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je tady 7 vos. Můžeme teleportovat tak, že nejdřív se musíme trošku uvolnit. Z pohybu. 1, 2, 3. Tak. Jeden, dva. Ale sakra. A dobrý, tak. Musíme jenom vybrat si dobrý úhel. Tady na tebe nahodíme regeneraci teda. Že ty ten damage dostaneš. Tady s tebou se prohodíme, dáme tě k jinému šutru. Tak, a půjdeme tady tímhle směrem. No a ty akorát vezmeš, že se jim ještě tady toto. Půjdeš někam sem. A, počkat moment, ještě tady mám jednu osu, aha. To bych si ale nevšim. Tak, jedna osa dole. Dobrý, zatím nemáme žádný ztráty, ty jsi dostal regeneraci, takže si začneš léčit, což je super. Teď tím tě asi nemůžu přisouvat, že? To zjistíme. Tak, druhý dík začne regenerovat okamžitě, pokud ten samozřejmě po něm neprskne fire. Pojď do toho. Pepa je úplně nejlepší cíl na fire. Tak jo. Další blesky. No. Možná máme regeneraci. Takže rozjedinu tady takhle lehce. Tady se zase prohoď s ním. Trošku začneme zpracovávat medaje, kdybychom ho potom měli likvidovat. A sakra. Říkej mi, že se tam nedostanu nikde k němu. No. Jsem si říkal. Začneme ho trošičku zpracovávat. Kdybychom ho potom měli dostat. Ale nic vážného. Musíme si dávat majzla na ty zatracené housenky a podobně. Tak ty pojď zatím tady. Musíme hlídat druidy, to znamená ty pojď sem. Ty s tím přeskakování jsi dobrá jako. Dáme si guard, to nám dá armor. Tři kola dokonce, teď by měl vyvolávat ty housenky, nebo ne? Teď bude vyvolávat ty housenky? Jo, teď vyvolává housenky, OK. Ty to přežiješ, ty to nepřežiješ, ty to... Přežiješ taky, tak moment, kdo umře, ty umřeš, takže tebe musíme dostat z toho portálu a zabít všechno kolem, tak jo, začneme postupně. Začneme postupně, to znamená. Damage navíc, ten se vždycky hodí. Zabít tu zatracenou husenku tady, hle. Tak. A tím se nehybej. Teď
Potřebujeme střelu. A ten to přežije. Mr. Bubak se musí uvolnit. Dáme si pěkně volej. Tak. No a teď, mistře Bubáku. Ty to tady můžeš zprasit tímhle, ne? Tohle musíme dát do háje, to znamená, ty musíš přijít někde sem a teleportovat, co tím pádem potřebujeme tohle zabít. Mohli bychom, nemáme už buff, ok, nemáme, máme ještě shurikens, ale ty jsou nám tak jako docela k ničemu. Já si můžu nechat dát jeden damage, proč ne? A usenka mě zase tak jako netrápí. Přehodím se sem. Dám si fokus. Ne, já potřebuji tohle z toho zabít. To znamená bez fokusu, jenom prostě obyčejný fire. Tak. Tak. Dnes tím mají moc života všichni. Pepa jde sem, protože Pepa může. Tak, tenhle má plné, ten neumře. Tenhle má plné, ten by taky neměl umřít. Tenhle má skoro plné. Tak, radši ho sejmeme, ať tady těch nepřátel, co nevím. Je tady jedna housenka, jeden medaj. Pepa to tankuje docela brutálně u toho. Tak, konec. Dobrý, ten druid to přežil. Fire je v klidu, hoď to na pepu. Jo, ten má armor. Jo, ten to je zase. Ale my máme poison, takže my se dokážeme léčit. Tak jo, a je tady strašně spousta všeho. Použijeme poslední volej. Tak. Jo, a ten samozřejmě je, no tak z toho musíme dostat pryč, ale to půjde. Použijeme klív. Použijeme klív, tím zabijeme housenku a máme action navíc. Ne. Tento nepřežije, dobře. Takže použijeme to, tady Tome, dáme si léčení. Vylečíme tebe. Prohodíme se s tebou, protože můžem. Jdeš sem. Tak, tenhle ten dostane damage, ale tento přežije. Tady máme action point navíc, ten si zatím nechám. Mohl bych si ho grabnout a zkusit toho medaile trošku posit. Ne, to si nechám, až tady budou ti zmetci všude kolem. Tak. A ty zatím jen tak jako decentně. Výborně. Ten dostane damage, druhý dík náš kamarádský, 1, 2, 3, nepřátelé se tady spamnou. Záleží, co to bude za prvity, já bych totiž strašně rád šel někam tak, abych nebyl hnedka vedle někoho, kdo se spamne a mohl se trošku aspoň hýbat. Sakra!
Tenhle umře. Tenhle umře, já jsem ho neviděl. Nesmí umřít. Tak. Dobře, my máme odskok, ale to potom budeme řešit. Dobře, end turn. Toho jsem neviděl za tím sloupem. Medaille. Protect. Dobře, protect beru. Minions of Ohmu, to zase bude strašná spousta blbců. Ale ne, to jsou ti vybušní zmetci. Last round, poslední kolo. Tento přežije. Tento nepřežije, takže s tím se musíme vyměnit. Tohle není fair, tady je strašná... Je tady moc, co... Tohle je fakt na houby, proč ty blesky jdou tady i tady? Do těch mojich dvou zraněných. Já potřebuji dát 3 léčení, aby ten borec přežil. Což jako nedám, že samozřejmě. Můžu mu dát armor. Ty to přežiješ, takže moment. Tobě hodíme armor. Tady si dokážeme vyměnit. Tak. Když jsme ti dali armor, tak to nic neznamená. Protože máš jenom 3 životy, takže já musím jít a musím tě vylečit. Tak. Ty to přežiješ. Ten by to měl přežít, protože má armor. Tak. Jo, tady je Dead Knight. No tohle to nemám šanci zrubat. Tohle to nemám šanci urubat. Vidíme si mind control na prísta. Tak. Já doufám, že to... Ne. Nejhorší je, že já to nesejvnu. No, ne, zopakujem to celé. To je tohle stokova. Zkusíme to udělat úplně jinak. On by měl být ale možná imunní na mind control. No to je jedno, jak to vymyslíme. To znamená, ty musíš dát protect tady na tohle z toho Alika, jinak umře. Teďko by měl si o 2 snížit damage. Jo. Tím pádem my ho potřebujeme ještě nějak jakože... vyřešit. Tak. Můžeme dát mind control na tohodle? Můžeme. Aha, protože on nemůže útočit na dálku. Chápu. Sakra. Tohle z toho nezabije. Okay, dáme mu sleep, kašlem na to. Tak, dělej klamný cíl. Mochizuki je sice tady, ale potřebujeme, aby... Mochizuki potřebujeme, aby ho healnula. Má 4 života, teď to musí přežít. Jestli ne, no tak je to blbec. Tak, ty pojď sem. Tak.
dobrý. No. A teď děj se vůle boží, buď to vyhrajem, anebo to nevyhrajem, ale potom už to asi hodím, že to nebudu natáčet. Nebo to možná natočím, ale až v dalším díle. Dobrý, přežil to. Dobrý, ten jde po Pepovi. Ten jde po Pepovi. Ten je po ženské. Sakra, druid. Tohle z toho jsem vůbec neviděl. Výborně. Tak. Mám defitnout medaje, jo? Cože to já klidně defitnu, otázka je, jestli... Impossible. A, vítězství, super. Nemusel jsem zabít všechny ty miniony kolem, na to bych neměl schopnosti. I když vzhledem k tomu, jestli bych už nemusel chránit druidy, tak by to možná šlo, abychom je použili jako klamný cíl. Močizuki hodila level. Bitva o svatyni byla pěkně o ničem. Tak. Jasně, děkuji. My jsme nikdy jsme nečekali, že by to mohl být Gin. A místo toho... Není to tvoje chyba, lhal nám všem. No ale jako, počkej chvilku. Trošičku to je jeho chyba. Pane Ubáku. Jo no, prostě když máte ty masky, tak nemůžete vědět, kdo je pod nima, že jo? Nerozumíš, naše tradice. Já rozumím vašim tradicím. Respektuji je, ale abychom si to zopakovali. Jo, byl tady prostě nějaký chlapík, kterého jste vykopli, protože ji porušil a on převzal kontrolu nad rudými knězi a přeměnil je na jakoby šílené zábavu milující, upalující šílené zabijáky. Jasně, to není jakoby ten. Potom zabil jednoho z vás, vzal si jeho masku, přišel do svatyně and... Jo no, prostě dělal tady bordel. Přivedl kouzelnici přímo do svatyně, která byla schopna unést arcidruida a potom potom se nás pokusil zabít milionkrát. Zní mi to pěkně šíleně. Neříkám, že vaše tradice jsou špatné. A bozy, vím, že... Jakoby lidi dělají chyby, ale vartané, prostě otevři oči. Nic z toho by se nestalo, kdybyste neměli ty masky na sobě pořád. Tohle není fér, mistře Bubáku. Opravdu? OK, řekni mi jedno. Jsi si jistý, že je to jenom... jakoby... něco kolem tebe? A jak to víš? Jasně, myslím si, možná se mýlím, ale omlouvám se. Všechny ty druidí věci... víš, co tím myslím, jenom říkám... Jo, no, nemyslíš to špatně. Promyslím si, co jsi tady říkal. A tak kdybyste si sundávali ty masky aspoň u oběda, tak by se to celé vyřešilo. Mistře Vartane, je tady zpráva. A, dopis, ale není pro mě. Je pro tebe, Pepo. Je na čase, aby ses dozvěděl pravdu o sobě. Setkáme se v Nirdendův Manor. Tak jo. Nemůžeš to myslet vážně, Pepo? Proč ne? Po všech těch našich jakoby cestách... tohle je poprvé, co mám nějakou naději nebo šanci zjistit něco o sobě. Jakou naději?
Jak víš, že kouzelnice se s tebou neskouší tě pouze oklamat nebo něco takového? Má pravdu, Pepo, já myslím... Jo, pokud ti chce pomoct, proč to prostě nevysvětlil v dopise? A ten Nindelhurf Manor, slyšel jsi o pověsti, které to místo má? Nic dobrého se tam nestalo. Vy tomu nerozumíte, musím to zjistit. Jo, slíbili jsme si... Jo, měj trošku trpělivosti, nevím... Udělej to aspoň pro mě, no všechny věci dělá Pepa pro tebe, bohužel. Takže jaké tady máme mise? Jasně. Village of Jaharka a potom tady ten Nidlehoof Mansion. Každopádně na to se vrhneme zase až příště. Mochizuki má level, což je super. Máme půl, to by se nám strašně hodilo. To by se nám fakt strašně hodilo. Create 3 traps. Open chest is a free action? 100%, 100%. Otevírání truhel jakoby akce zdarma. Naprostá parádička. No a kam teď narvem ten zbývající věci? Dáme si shurikeny, protože můžem, a dáme si trošku damage, aby ty shurikeny dávaly větší. Tak jo. Tohle to by bylo pro dnešek všechno. Bitva o svatyni byla velice vyčerpávající. Jako nebyla by až tak vyčerpávající, kdybychom se nesnažili uchránit všechny druidy od zranění. Stačilo by udržet naživu aspoň dva, aby ten rituál mohl procnout. Taky pomohlo, že při druhém pokusu jsem se už nesnažil zabít medaje, protože to bylo zbytečné pitvání akcí. Ale kdo mohl tušit, že se ten prvý doživí? Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem, a příště zase. Čau.